No tak, jelikož se teďka upeklo takhle do Vánoc, takže jako zní to dobře a musím říct, že se těším na fanoušky do brány, se těším prostě chytat a už mi to chybí, takže jsem rád. Je to pravda, tak ve Slávě jsem teďka nechytal skoro vůbec a jak jsem říkal, že už to prostě chybí a já se sem prostě těším, no, že na ty zápasy, na všechno, takže těším se. Já myslím, že ne, nic jsem teďka neměl a ze začátku jsme se nějak točili, ale potom přišel nový trenér a od té doby už jsem nechytal, no, takže asi tak, no. Tak to určitě, protože zatím bych si nedokázal představit někam jinam, že bych šel na hostování ze Slávy, než jsem, protože tak tady to znám a znám i kluky nějaký a prostě je mi tady příjemný, takže jsem rád tady. Tak něco jsem měl, někdo mi volal, ale prostě, jak říkám, už pan Držmíšek mi volal, toho znám taky a jako ne, bych šel sem. Ahoj, zdravím všechny fanoušky Bohemky, těším se na vás a doufám, že to bude tak skvělý jako poslední, když jsem tady chytal.